vyšlo video Z80 S Sabertooth, čili Mark S, s pětiletou zárukou a s vysokou odolností TAF série pro procesory Skylake a eventuálně i nové generace Intelu. Musím říct, že toto je opravdu jedna z nejhezčích základních desek celé historie a podíváme se v rychlosti na ní, co se skrývá uvnitř. Uvnitř potom, pardon, na tady jenom přitočím správně video. Máme zadní následku, která je také v arktické bílé barvě. SATA kabely, tady potom takový ulehčovač na instalaci Skylake. TUF nálepky, certifikace odolnosti. A co opravdu taky stojí za to, že samotný manuál pro základní desku, hned to bude, je také bílé barvě. To je rozhodně jako peckovní. A nyní už bude čas se podívat na samotnou základní desku. Co nabízí za výstupy, jaké má napájení a na její designovou stránku. Jak vidíme, základní deska má kamufláž na bílém podkladu PCBčka. Má celkem 3 PCI Express dlouhé sloty. První dva jsou pro grafické karty primárně, čili komunikují s samotným procesorem, tento je z jižního můstku, přesto však to je to PCI Express 3, ačkoliv 4 rychlostní. Samotné napájení, vidíme, je zde vydělaný ze solidních cívek, je to 2, 4, 6, 8, 10, 12 fáze, z toho určitá část bude sloužit pro napájení integrovaného grafického jádra v procesoru, a i pro samotný vlastně řadič v procesoru. A zbytek bude napájet procesorové jádro. Zde vlastně vidíme potom konektivitu. Ta zahrnuje sobě M2 slot, čili ten jde potom přes PCI Express a poté pomocí DMI do procesoru komunikačně. 4 paměťové sloty. A klasické ATX napájecí konektory. Podívejme se, jak to vypadá tady. Tam máme celkem 6 SATA, z toho 2 z nich jdou využít jako SATA Express. USB 3.1 na přední výstupy, tady ještě jedna, kdyby to nám nestačilo. A možná trošičku atypicky uložený vlastně BIOS Winbond chip. Podívejme se ještě na zadní stranu. Tento Mark S sice nedisponuje zadní výstuží, přesto 5 let záruky svědčí o kvalitě této základní desky. Výstupy zadní na desce, vidíme spousty USB 2, vidíme tam USB 3 a USB 3.1 jak typu C, tak typu A a audio výstupy. Tady potom je tlačítko vlastně pro flash nového BIOSu. A nyní už jenom závěrečný záběr na samotnou základní desku a její schéma napájení. A tímto se s vámi rozloučím a budu se těšit do dalšího videa.